Ty si posunul se radlo. To nevíš. To natáčíš? A nemáš si nějaký křipky? Jak si dál? Nebo jestli chceš, ať udělám hamburger se sejrem, hele. Kupu sejru na tom. Tak hambáč jako sejra. Můžeš to zapít, jestli chceš. Tak, ty vole, ty nic nechceš. Co ti tady mám nabídnout? Já ti naleju panáka, pojď. Vyžehli mi spotky. Ale pojď, já ti naleju panáka, sem na to. Na, dej si, kámo. Ale tady taky si naleju. Čum, dáme na ex. Na, na zdraví, na zdraví. No. Kámo, to je nářez. Hele, já nech se zapnu na bedně. A co jsi chtěl vyžehlit? No Baťo, Baťo, ten ti vyžehlil. Nemá, zapomněl knížku nějakou, do piči. Tak, hele, vyžehlíno, vyžehlička, dobrý. To je posaď, viď? No problém. Zapomněl jsi s Baťou. Díky. Jo, já se ještě skočím na záchod. No tady to vypadá fakt strašně. Radši to vydržím domů. Mě přijít krát na opalování. Zrovna si čtu příručku, jak se opalují mladý muži v oblečení. Ztratili listy.